Dobré ráno, já vyrážím na Hrad, protože jste mě dobře poradili, že ta výstava multimediální Muchy byla prodloužena až do konce září. Výstava je v jízdárně Pražského hradu. Už to tady vidím a musíte zase takovým turniketem kontrolou. Dne od 10 a dneska v pátek až do 21. A jinak vám tady dám odkaz do článku, kde najdete veškerý info. Právě otvírají, tak vzhůru. Vítejte na výstavě originálních plakátů, které poprvé v historii ožívají. Přenesou vás do atmosféry Art Nouveau a času, ve kterých jsem žil a tvořil. Užijte si výstavu. Alfons Mucha se narodil 24. července 1860 a zemřel 14. července 1939. Byl jedním z mála českých umělců, kteří se dokázali proslavit po celém světě. Stal se zakladatelem Art Nouveau, dekorativního stylu, který určoval vzhled tehdejší doby. Svůj styl nejenom, že promítal do svých děl coby malíř, grafik a návrhář, ale po jeho vzoru se otevíraly po světě školy, kde se jeho styl vyučoval. Jeho doménou bylo zejména užité umění od plakátů přes etikety, knihy, šperky až po nábytek. Jeho největší sláva započala v Paříži, kde dlouhé roky žil. Americe Muchu významné deníky již na počátku 20. století na titulních stránkách oslavovali jako největšího žijícího světového dekorativního umělce. Jeho vstupenkou na výsluní přitom nebyla vznešená salonní plátna, ale obrazy ulice, plakáty. Muchova tvorba byla výrazně spjata s Asií, inspirací pro orientální tvorbu květů, rostlin, vlnících se pramenů vlasů na jeho plakátech, mu byly japonské papírové šablony katagami. Mucha tím výrazně ovlivnil západní secesní styl, který se následně odrazil zpět do Japonska, což trvá dodnes. Nejvýraznějším příkladem jsou symboly moderní japonské kultury – manga. Alfons Mucha je dokonce považován za jednoho ze zakladatelů plakátové tvorby. V současném kontextu bychom nejspíše řekli outdoorové reklamy. Pravděpodobně intuitivně vycítil, že nejsilnějším magnetem pro spotřebitelovo oko není produkt sám, ale emoce, jež jsou s ním spojeny. A jsou-li zachyceny ve tváři krásné ženy, efekt je mnohem mocnější. Byl také prvním z umělců, kteří na plakát použili ženskou postavu. Cesta Alfonse Muchy k postavení obdivovaného umělce nebyla krátká. Vedla z rodných Ivančic přes Brno, Vídeň, Mnichov a Paříž. Jeho sláva přišla prakticky ze dne na den. Sarah Bernardová, tehdejší pařížská divadelní heroína nejvyššího jasu, si u něj v roce 1894 objednala plakát na představení Gismonda, uváděné ve slavném divadle de la Renaissance. Zapůsobil jako zjevení, něco, co tu ještě nebylo. Mucha naplno využil možností poměrně nedávno výrazně zdokonalé technologie litografického tisku. Propojil typografii s kreslenými liniemi a vytvořil skutečný obraz, ucelené a působivé vizuální dílo. Sarah byla nadšená, protože plakát nikdo nepřehlédl. Lidé byli fascinováni. Spolupráce s herečkou trvala dlouhých 5 let a přinesla Muchovi řadu dalších nabídek. Tím, že dal Mucha již jako oceněný umělec v dalších letech tvář nespočtu plakátů, vinět, nálepek, šperků, kalendářů a okrášel všednodennost výjimečnými dekory, obohatil dějiny umění víc než autoři slovutných pláten, na něž padá v muzeích, galeriích a salonech prach zapomnění.
Plakáty Alfonse Muchy si rychle získaly takovou oblibu, že jím vytvořené figurální typy byly předváděné na jevišti jako klasická díla výtvarného umění. Mucha se krátce přátelil s tanečnicí, která si říkala Ligie, jež prováděla na jevišti jako živé obrazy, výrazně tělesné, krajně vyhraněné postoje, které se objevovaly na jeho plakátech. Její vystoupení slavilo velké úspěchy. Zkušenost s živými obrazy Mucha zúročil následně v plátnech slovenské epopeje. Z Muchových plakátů je patrné, jaké oblasti spotřebního průmyslu nejčastěji vyžadovaly jeho umělecký styl k vlastní propagaci. Šlo o široké spektrum potravinářských výrobků, nápojů, drogistického a průmyslového zboží. Souběžně s nimi vznikaly plakáty inzerující turistická místa, světové výstavní přehlídky a časopisy. Spojujícím motivem byla ženská postava, ovládající plakát mnohem více než nabízený výrobek. Mucha spolupracoval s firmou Lefebvre Util, která pro uplatnění svých výrobků získala i Sarah Bernhardtovou. Šlo o jednu z vůbec prvních ukázek propojení oblíbené herečky a potravinářského průmyslu. Jedno z Muchových mistrovských děl, nádherné vitráže, zdobí katedrálu svatého Víta na Pražském hradě. Ačkoliv nebyly uplatněny všechny jeho návrhy, jedná se o jeden z nejvýznamnějších úkolů, prostřednictvím kterého po sobě v areálu Pražského hradu zanechal nesmazatelnou podstatnou stopu. Vitráže zobrazují příběhy bratrů, kteří se zasloužili o šíření křesťanství na Moravě a také patrony České republiky. Do dnešního dne se dochoval skicák s přípravnými tuškovými a pastelkovými figurálními a ornamentálními studiemi vitráže, který nabízí ojedinělý vhled do tvůrčího myšlení Alfonse Muchy. K označení jednotlivých postav použil Mucha cyrilici. Jejímž tvůrcem byl svatý Cyril, která vychází z řečtiny používané pro zápis slovanských jazyků. Její abecedu si Mucha v tomto skicáku zaznamenal. Ve 20 velkoformátových plátnech slovanské epopeje Mucha položil důraz na významné dějinné okamžiky, na vítězství Slovanů nad Germány a Turky, na období husitství vyzvihl roli vzdělanosti a křesťanství. Účinek slova a písma stavěl na sílu zbraní. Nápad na vytvoření tak megalomanského díla přišel v roce 1900, kdy Alfons Mucha navrhoval pavilon Bosny a Hercegoviny na světové výstavě v Paříži. Již tehdy se v něm rodila myšlenka na výtvarně zpracovaný odkaz slovanské historie,
I tehdy pojal pavilon jako oslavu jižních slovanských národů a jeho tradic. Slovanská epopej vznikala dlouhých 18 let, kdy na ní autor pracoval po svém návratu z dlouholetého působení v cizině. V roce 1910 se usídlil v ateliéru na zámku Zbyroch a započal s monumentálním souborem obrazů na obřích plátnech. Přestože Alfons Mucha díl kompletně nedokončil, i tak v něm Slované najdou kus své historie, a slovanská epopej se stala českým národním bohatstvím světového významu. Veškeré ohromující projekce výstavy mohly vzniknout díky skutečnosti, že nadační fond Richarda Fuchsy spravuje nejrozsáhlejší sbírku umělcova díla. Sám příběh sbírky má poutavý začátek a ještě zajímavější pokračování. Základ nejkomplexnější sbírky díla Alfonse Muchy položil v minulosti Ivan Lendl, bývalý světový tenista číslo 1. Nejucelnější sbírku Muchovy plakátové tvorby dával dohromady od 80. let, kdy se poznal s malířovým synem. Podařilo se mu poskládat základ sbírky s nevyčíslitelnou hodnotou. Až do roku 2013 měla veřejnost možnost spatřit skvosty z tenisovy sbírky jen ojediněle při zápůjčkách jednotlivých plakátů na výstavy a podobně. V roce 2013 se však na základě spolupráce s nadačním fondem Richarda Fuchsy poprvé ve své historii ukázala široké veřejnosti, a to na výstavě Lendl Mucha, která byla k vidění 5 měsíců v pražském obecním domě.
Výstava se setkala s neuvěřitelným ohlasem. A odtud už byl jenom malý krůček k tomu, aby vzniklo dílo, které teď bylo představováno na Pražském hradě. A pokud do konce září budete mít čas, určitě si ji nenechte ujít, protože opět to propojení všech smyslů je naprosto úžasný. A možná to přitáhne k umění i mladší ročníky, kteří by jinak nutně procházeli kolem obrazu. A úplně na závěr bych použila slova Alfonse Mochy. Smyslem mé práce nikdy nebylo ničit, ale vždy vytvářet, stavět mosty, protože musíme žít v naději, že se lidstvo spojí a že čím lépe si budeme rozumět, tím snazší to bude. Tak doufám, že se vám líbila tahle ta výstava. Mně se líbila moc. A ještě jednou děkuji té z vás, která mne na prodloužení upozornila a umožnila mi vidět, slyšet a prožít.
Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.